V Chebu byl v pátek 28. listopadu 2014 otevřen nový hudební klub. Nese až již známý název Chili Music Bar a každý víkend bude poskytovat návštěvníkům místo k setkávání a zábavě. Využívá příjemného a honosně působícího prostoru v budově kasína Estor v Májové ulici v Chebu. Klub otevřel v Chebu známý DJ a pořadatel hudebních akcí Tomáš Koucký spolu s podnikatelem Alešem Šeptákem. Klub se jmenuje Chili Music Bar Cheb a ten název už se ve své podstatě převzal z Chili Music Bar až, jelikož maloměsto nás konkurenčně vytlačilo do velkoměsta a moc aši děkujeme. Očekáváme klientelu daleko asi starší, než byla v Aši. Chceme se specializovat spíše na klientelu 18 let a výše. A proč zrovna Cheb? Je to moje rodiště a v každém případě myslím si, že v Chebu není v současnosti ani podnik, který by byl takto zaměřen. Nabídnete nějaké akce speciální? No, oslovili jsme, jak se jmenuje? Sakvana Tofio. Sakvana Tofio, no a uvidíme, jestli přijede, no. Chtěli bychom udělat večírek ve stylu Brooklyn, tak jak ho znáte určitě z filmu, a Sakvana Tofio bychom určitě chtěli mít za barem. Jelikož se živím i já hudbou, jakoby hudební produkcí už 24 let a myslím si, že Chebu určitě chybí ta hudba od 70., 80. a 90. let, což by mělo být prioritou našeho klubu. Nicméně samozřejmě budeme hrát i tu současnou taneční muziku, takže určitě hity 90. let plus ta současná hudba. Zahajovací večírek se vydařil a prostor klubu byl zaplněn nejen chebskými návštěvníky. Podnik, jehož formát v Chebu určité skupině lidí jistě chyběl, slaví úspěch. Přejeme, aby pohodová atmosféra klubu vydržela co nejdéle.